takový anděl, bytost v české lidi, která se stará o kulturní věci, díky ní spoustu věcí vzniká a děje se, jako třeba tady ten koncert. Ano, děkuji, už to je. Květa Menclová, prosím, na plac, on the stage. Květa Menclová, please. Jo, a vlastně cedačka Květí. Co, já to nebudu říkat, víš, je skvělý. Jo, a ještě možná nějaký mok, že jo? Můžeme poprosit na baru? Jsme donesli bio Prosecco Superiore del Chichi. Veselin, Valpiadine, Monto Buono, Biodynamico, Gertone Naturalmente. Jo, se říš do toho, výborně. No, teď to budu pustit, teď si budu představovat, jak to přesně a to. Kdy dělají 30 milionů vinylů ročně, tak když už to jelo do výroby, tak jenom řekli, ale pánové, vy nemáte album, to je tvoj album. Protože na desku se to nevejde. Takže proto jsme to nestihli na dnešní termín, takže možná bude ještě i vinyl. Ale říkali, prostě už na 8. listopadu nestihneme, protože ještě musíme nějakých 5 milionů udělat vinylů, takže ta věc asi není úplně rtvá, což je zajímavý. Třeba v Birminghamu vzniklo úplně nový store, kde mají 80 tisíc vinů a ta věc se znovu vrací, tak jenom na okraj. Nicméně, děkujeme moc, že jste přišli, Buddy & Soul, duše je jedna, všichni jsme ní a pak je všechno v pohodě. Děkujeme moc. I would like to thank a lot. Ranley, I'm so happy that we have Ranley and Lip Liners here because it's incredible. It was the previous baptism of the album, and you were here. We were together, and we are together again. So Ranley, I hope that next time you will just come again. Can you promise? Next time, all together on stage. Thanks. Máme ještě hrát, nebo dáme jenom nějaký tuc-tuc? DJ.
jsem nemohl, musím to vyčerpat. Děkuji.